Internetové noviny Rukojmí.cz vás vítají u audiočlánku Oldřicha Rambouska Už nemám strach, že český národ zhyne. Postupně nám totiž přibývá těch, kteří pracují na národním obrození. Lidé, o kterých budu hovořit, nenaleznete v tradičních politických stranách, sněmovně, senátu a dalších politických zašívárnách. Tito lidé pracují, jak se říká, za oponou a nejsou spojitelní s mainstreamem. Jsou to povětšinou lidé tak říkajíc z lidu, kteří svou riskantní činnost provádějí zcela zdarma a pouze pro blaho a zachování národa. Pro zachování toho našeho malinkého čeství, pravdy a nepokřivenosti. Proto také tyto lidi málo kdy lze nalézt na jakýchkoliv kandidátkách. Nejsou ovšem bezejmení. Jsou tu a přibývá jich, a to je to nejdůležitější. Nebojte, nebudu zde na tomto místě hovořit o sobě. Nepotřebuji reklamu za každou cenu. Tu mi dělá zcela zdarma Facebook a média svými zákazy, cenzurou a blokacemi. Je zřejmé, že píšu o tom, co se mainstreamu nehodí do krámu a politikům obzvlášť. Nejsem však sám a proto rád poukáži na takzvané obroditele, kterých znám poměrně dost a jsou šikanováni stejně jako já. Mám na mysli lidi jako Lucii Provazníkovou, Ladislava Kašuku, Břetislava Olšera, Manolis Klontsas, Zdeňka Klímka, Tomáše Baťu, Pavla Hermana, Ivanku Řezníčkovou, Romana Chytila, Romana Konopku, Evu Zezulovou, Václava Vránu, Leni Bayer, Josefa Kneifla, Čestmíra Řandu, Táňu Šormovou, Terezu Spencerovou, Věru Klontas-Jaklovou, Petra Michalů, Karla Kaspryho, Marka Obrtela, Václava Tengla, Ludvíka Šeděnku, Ladislava Větvičku, Světlanu Vajnatkovou, Milana Kandla, Petra Lokaje, Miloše Rejla, Mirka Kunsta a mnohé další. To jsou ti lidé, kteří bojují proti hnusu v naší zemi. Vůbec se mezi námi neřeší nějaké dělení nás samotných podle politického názoru, neb nám jde o blaho národa a naší země. O zachování našeho tradičního způsobu života. Žádný multikulturalismus se nás bohu dík netýká. Neznám nikoho z uvedených lidí, kdož by toto svinstvo jakkoliv podporoval. Nejde nám ani o peníze jako politikům, kteří se cepou do parlamentu jako reprezentanti politických stran. Nejsme ani placeni Kremlem, jak je nám velmi často podsouváno. To klidně zde veřejně potvrdím, a to i přesto, že každý můj článek putuje i na ruskou ambasádu. Prostě Kreml mě neplatí a vlastně ani nemusí, protože se plně ztotožňuji s politikou Ruska proti militaristickým Spojeným státům. My, shora uvedení, jsme jakousi protiváhou špinavé pražské kavárny. Jsme i protiváhou zahnívajících politických stran, jako je Občanská demokratická strana, TOP, Česká strana sociálně demokratická, KSČM, KDU-ČSL a dalších. Dokonce si dovolím tvrdit, že strany Občanská demokratická strana a TOP by měly být zakázány jakožto škůdci národa a republiky a jejich členové veřejně označeni a pranýřováni. Jak jsem již řekl, jsem potěšen, že se naše řady rozrůstají. Je to dokladem procitání českého národa z letargie, ale i z podvodu zvaného samet. Vy, kdož s námi sympatizujete, spolupracujete a sdílíte naše postoje, navazujte další a další spojení. Organizujte se. Vy, kdož hledáte pravdu, máte nyní možnost navázat se na nás. Už nás znáte. Jsme na FB, Twitteru, ale i jinde. Jak jsem již řekl, nejsme bezejmení. Závěrem mi dovolte, abych zde na tomto místě poděkoval i dnes, že jsem zakázaným autorem, dále Halo novinám za dřívější cenzuru a také Facebooka za blokace a omezování funkčnosti profilu. Takováto reklama mluví sama za sebe a je to pro mě odměnou, jako bych dostal řád Bílého lva. Oldřich Rambousek, Rukojmí.cz.